Dámy a pánové, je to již 75. den od začátku školy. Vyučování je čím dál tím drastičtější, kolabování studentů narůstá. Abychom předešli stejnému osudu, museli jsme si udělat malou dovolenou. Francie je skvělým místem pro rekreaci. Dá se tu nabrat spousta sil na ty devastující problémy. Počínaje školou přes láskyplné vztahy, práci a jiná. Kdybyste se rozhodli navštívit Paříž, rozhodně byste si neměli nechat ujít takovéto pravé francouzské komodité. Mezi to patří červené a bílé víno, výborné sýry a křehoučké croissány. A také byste si neměli nechat ujít nějakou tu památku. Takže rada zní, směr Paříž. Nyní se podíváme do České republiky, jak si tam počínají studenti. Spojíme se s naším reportérem Hejmou. Doufejme, že tentokrát spojení nevypadne. Takže, dobrý den, já jdu do školy a tamhle vidím 2 studentky, tak se jich rovnou zeptám, jak se dnes měli. Dobrý den, mohu vás poprosit a zeptat se vás, jak jste se dnes měli ve škole? Na hovno. Já bych řekl, že spíš na ta škola se nedá zvládat už. Jak to? Zkoušení za 4. Nápodobně. A baví vás to v té škole? Ne! V žádném případě. Tak to sami vidíte, já jdu rovnou na místo činu, takže nashledanou. Tak teď se nacházíme ve škole a jeden student mi pověděl, že nám o tom řekne víc. Takže situace zde je velmi vážná, protože učitelé dávají mnoho 5, 4, 3, ale 2 a 1 se kam si ztratili. A učitelé nám vůbec s tím nepomáhají. A jak to všechno zvládáte zde? No tak nic moc, jak říkám. Je tam klasická migrace studentů mezi středními školami. Vím o některých, kteří už tuto školu museli opustit. Já vám děkuji. Zač? Tak to vidíte, já radši odcházím. Moment, vy vypadáte velice zdrceně. Stalo se něco? Ano, Vy jste psali jste nějaký test? ano, psali jsme to z matematiky. A jak to zvládáte? Víte, co znamená sax? To opravdu nevím. Sux? Nevíte? Tak přesně tohle naše škola dělá. Děkuji vám. Musím říct, že teďkom bych v Česku být nechtěl. V skutku. Dorazila nám ještě jedna zpráva z Česka o stále přetrvávající demenci. Nemůžu se zbavit dojmu, že značky a značení čehokoliv je globálním problémem lidstva. Češi opět nesklamali. Když se pozorně podíváte, tak spozorujete, že značka, krom toho, že je na parkovišti, Je z pohledu řidiče velmi viditelná. ani natírání přechodů Češi zcela nezvládají. I Francouzům dělají zebry potíže. Za to značky zvládají bravurně. O Eiffelovky v Paříži není nouze. Každý černo, kterého potkáte, jich totiž má u sebe nejméně 200. Ale ta nejlepší je přece jenom jedna. Jak jsme zjistili, Tak ve Francii se můžete velmi lehce ztratit. Madame Messier, náš čas tady v Paříži se pomalu, ale jistě chýlí ke konci. tak vám v rychlosti řekneme, že do prázdnin zbývá ještě těch drastických 228 dní. Ale berte to pozitivně, teď nás čeká víkend. Ano, ale berte to taky negativně, hned potom nás čeká pondělí.
Počkat. Není v pondělí svátek. Dámy a pánové, tímto se s vámi loučíme z Paříže. To je vše a my letíme dom. Hezký víkend vám přejí Marcelino A Kugler. Ty vole, příště kupuju letenky já.